Vítejte v zahradnické kuchařce. Výsady paprik jsou tady a my si dneska ukážeme, jak na to. Důležitý je kvalitní rašelinový substrát, který je vzdušný, kyprý, dobře váží vodu a neobsahuje žádné choroboplodné zárodky či škůdce, které by samozřejmě semínkům vadily. Výsadou si zvolíme vhodné pěstevní nádoby, já jsem zvolila tady mini pařeniště, můžeme použít obyčejné misky, anebo rašelinové tablety, takzvané čify, které nám krásně nabobtnají a posléze semínko umístíme přímo do toho čifu a už se o něj v podstatě nemusíme starat, akorát ho zaléváme nebo rosíme. Před samotným výsevem si můžeme semena namořit, aby lépe zakořenily a celkově byly vitálnější. Já používám roztok Algahuminu, kdy si dám 5 ml zhruba na 1 litr vody, nechám semena nabobtnat, nasáknout se asi 4 hodiny a poté je vyndám, nechám osušit a můžeme sázet. Zbylý roztok nevylévám, ale několikrát se ho naředím, aby vypadal jako barva světlého hnědého čaje. Osklá semena sázíme do mini pařeniště a pak je jednoduše zasypeme částí substrátu, přitlačíme a rozprašovačem postříkáme. Je důležité použít na zálivku rozprašovač, protože pokud bychom použili klasickou konívku, semena by se mohla vyplavit. Já vám děkuji za pozornost a v zahradnické kuchařce nebo na Facebooku se těším. Na shledanou.